Vítejte u dalšího dílu Vaření, což je věta, kterou tady říkám, myslím, už skoro posté. 100 dílů Vaření jsme natočili, tak teď máme, já nevím, 102, 103 a pořád nejsme u konce, protože jídlo je nekonečné, nekonečně rozmanité a bohaté. Tak tohleto je věc, kterou dneska budeme používat. Je to forma jako na srnčí hřbet, já nevím, možná z toho děláte paštiku. My to dneska použijeme na takový slaný koláč. Jo. Ono nás to bude bavit, uvidíte. Ingredience jsou jednoduchý. Tady máme bylinky, petrželku, bazalku. Tohle je špenát. Do tohohle koláče by se hodil, znáte zeleninu, nebo teda mangold? Zeleninu. To je, my používáme hodně špenát, ale třeba Italové nebo Španělé používají mangold hodně často. To je něco jako řepný list. Jo. Na zahrádkách v Itálii to roste u každý zahrádky nebo v květináčích. Tak do tohohle koláče by se hodil ten mangold. Občas to mají, já jsem to viděl byle, nebo v Tesku, nebo kde to bylo. Ale my použijeme špenát, normální špenátový listy. Tak, pak tady máme sýr, což je emmental. Samozřejmě parmezán, respektive grana padano, moje oblíbený sýr, vajíčka, mouku, kypřící prášek, olej a mléko trochu. Jo. Normální mlíko. Takhle, ten olej je olivový. Do těch koláčů s tím olejem můžete samozřejmě použít slunečnicový nebo řepkový. Ideálně je úplně arašidový, jo, protože on není příliš jako aromatický, arašidový olej. Já budu používat olivový, protože to aroma olivového oleje mi nevadí, ale někomu to není úplně příjemný, takže říkám takhle. Tak pojďme na to. Jo. První, co uděláme, je, že si jeden kypřící prášek, který tady mám vysypaný, jeden, smíchám s tou moukou. Ale ty mouky je zhruba 180 gramů, takhle nějak. 20 deka, tak to prostě rozmíchat s tou moukou celkem jako pečlivěji, ať se to spojí. Protože z té mouky klasicky budeme dělat těsto. Tak k tomu dojdeme. Tak, máme mouku spojenou s kypřícím práškem. Jeden kypřící prášek. Tak, další akce. Máme si nějakou mističku. Je to forma na srnčí hřbet. Nějakou mističku, ve které začneme dělat těsto. Což spočívá v tom, že budeme potřebovat nějakou metličku. Jo, tadyhle tu. Bych ji vyndal, takovouhle metličku. A rozklepneme si vajíčka. 3. A tohle množství asi 3. Takhle záleží na tom, jak budou veliký. Takový ty průměrní vajíčka 3. Když budou velký, tak 2. No, tam prostě takhle asi. Celý. Neoddělovat žloutek od bílku. Celý. Klasika. Rozkvrdláme metličkou. Tak. Potom to spojíme s mlíkem. Zhruba deci mlíka. Jo, zhruba deci mlíka. Jako u těch ingrediencí nemusíte být přesní, ale není dobrý to úplně jako přehánět, takže je plus minus to dodržovat. Já se přiznám, že nemám úplně rád takový to úplně vaření od voka, jo, jako trošku přiměřeně nasypu. Ono to většinou nedopadne moc dobře. A je lepší jako dodržovat ty receptury z jednoho jediného důvodu. Když má být jídlo dobrý, no tak logicky to dá práci. Jo, to je jako normální. Já neznám žádný jídlo, který by nedalo vůbec žádnou práci. Jo. Takže když se s tím hodinu crcáte a pak to zkazíte tím, že tam dáte o deci mlíka navíc, tak je to trochu jako zbytečný. Tak, teďkon bych si připravil další ingredience. Samozřejmě logicky ten postup bude takovej, že do toho mléka s vajíčkem zakomponuju teda olej. A teďkon s tím olejem. Ideální by bylo, dejme tomu půl na půl s tím arašidovým a olejem. Já tam dám zhruba 200 ml normálního olivového oleje. Já samozřejmě doporučuji používat tak kvalitnější olivový olej, jo. To je jasný. A ten extra virgin, na tom se nevyplatí úplně šetřit. To zase, hele, to je takový pravidlo, jo. Tohle nejsou drahý recepty, jo. To nic, co tady je, si nemůžete dovolit. Některé věci jsou třeba, dejme tomu, ne úplně obvyklý, ale není nic drahý. A když už to není drahý, jo, nevaříme z nějakých humrů nebo něco podobného, tak prosím vás používejte trochu jako kvalitnější věci. Takhle, to neznamená nakupovat na Rusáka, jo.
jídlo. Víte, co je nakupovat na Rusáka? Na Rusáka se nakupuje tak, že přijdu, kouknu, co je nejdražší a to koupím. Tak to není potřeba, ale přeci jenom se zase nevyplatí úplně šetřit. To je takový sebetrýznění, jo. Protože když to zkazíte, tak to jídlo potom nesníte a vyhodíte to, že jo. Takže ve finále, co jste ušetřili? Nic. Tak, s tou moukou chvilku počkám, protože si musím nastrouhat emmental. Normální emmental, který koupíte v obchodě, kdybych měl někde struhadlo, by to bylo super. Jeden z tajů televizního vaření je to, že tady máte profesi, která se jmenuje rekvizitář. Jo. Profese, která se jmenuje rekvizitář, spočívá v tom, že je zodpovědnej za úklid studia, přestavby věcí a tak dále. A kluci rekvizitáři, ne, já nic neřeknu, oni by se mi mstili. Ne, já to řeknu. Mají tendenci mi pořád uklízet kuchyni, jo. Což je příšerný. Ale nedá se nic dělat. Tak, musím to snést. Tak, ten emmental si nastrouháme normálně na struhadle, na hrubo, asi, a teď jako nevím teda gramy, jo, tak hrstičku. Jo, hrstičku emmentálu, který potom zakomponujeme do toho těsta. Tak, co je hrstička? A to už by mohlo stačit. No, asi takhle. Asi tak. Je to hrst? Je to asi tak hrst, jo. Hrst, tak. Ještě si nastrouháme grana padano sýr. Ten si uděláme najemno, ne takhle na hrubo. Asi tak 50 gramů, což je čtvrtina běžného balení. Kdyby měli, když budete nakupovat ten sýr, vedle pecorino, což je sýr ovčí, jo, tak berte pecorino. Do tohohle receptu se taky bezvadně hodí. Tak. Takhle asi, tak taky takovou hrstičku. Pecorino není tak drahý, je to podobný jako grana padano. Málo se u nás používá, je to sýr ovčí a dělá se několik druhů, jo? Tak tady do tohohle koláče by se hodil takový měkčí. Ale nevadí, když budou mít tvrdší, nevadí. Jako po babicovsku, když nemáte limetku, dejte tam citron. Když nemáte tohle, dejte tam něco jiného. Takhle, sem opravdu patří italský sýry. Pecorino nebo grana padano nebo parmezán. A český je emmental, normální. Když máte švýcarský, tak si kupte švýcarský, ale není to nezbytně nutný. Stačí úplně obyčejný český parmezán. A jdám. Tak, tady trošku pouklízím. Tak jdeme na to těsto. Jo, ještě ne. Já si tady pokrájím špenát. Můžete si ho spařit, nemusíte, já si ho pokrájím, jo, na hrubo. On bude potom krásně zelený. U těch bylinek platí samozřejmě to, že to, když to chcete pokrájet, tak to jako musíte tou druhou rukou jako co nejvíc jako smáčknout, abyste to nakrájeli. Tak u toho špenátu není potřeba. Prostě takhle to na hrubo nasekáme. Víc není potřeba s tím dělat. Tak. Tak jdeme. Jdeme na to těsto. Tak. Já musím mít v kuchyni pořádek, nedá se nic dělat. Tak to jsme spojili. Vajíčka, mlíko, olej. A teď do toho postupně přisypeme mouku. To už asi potom nepůjde dělat tou metličkou. To budeme muset dělat normálně vařečkou, ale k tomu dojdem. To nechci úplně zasvinit. Jo, a v té mouce, jsem říkal, zhruba 180 gramů. V té mouce, prosím vás, ten kypřící prášek nezapomeňte. To bez toho by to nefungovalo. To mi tak napadá, že vlastně pořádně nevím, z čeho se kypřící prášek dělá, ale ten recept by bez toho nefungoval. Tak. A ty si to prostě s tím musíte dát klasicky práci, postupně to do toho zadělávat, pokud možno bez hrudek, no, tak prostě. Co já vám mám povídat? Těsta jste se většina z vás nadělali víc než já. To bychom měli takhle zhruba těsto, říkám 180 gramů mouky, jo, hladký mouky, jo. Takhle,
já nejsem úplně největší jako přítel úplně rozlišovat hladkou a polohrubou. Samozřejmě hrubou poznáte, protože ta se opravdu používá málo kdy. Ale tu třeba i v Itálii nebo v Španělsku to asi jako úplně nemají rozlišený, jo, mouku na hladkou a polohrubou. Lepší teda používat tu jemnější hladkou, takhle, kdybyste do toho dali polohrubou, tak se asi nic moc nestane, ale když už to děláte, jak to říkám, taky dobrý ty receptury dodržovat. Tak, a teďkon do toho zamícháme ten sýr. Já jsem si to nastrouhal na jemno. Když budete chtít být jako efektní, jo, tak třeba ten parmezán můžeme udělat tak, že trošku, že to nakrájíme jako na kusy, aby tam byly vidět. Jo, můžeme udělat. A nebo když budete mít to pecorino, který to měkčí, tak ho tam nalámejte, jo, ať ty kusy jsou tam jako vidět. Tak, takhle to třeba uděláme. Tak. A zamícháme to do toho těsta. Sýr. Emmental a parmezán. Pak tam dáme jako kusy, aby to bylo v tom vidět. Tak. Víte, jak jsem pořádnej. Tak to do toho jemně vmícháme. Můžeme trošičku posolit, ale jako s tou solí opatrně u tohohle receptu, nebo respektive špetku. No, tak musíme. Tak. O soli to úplně není. Tak, máme tam ten sýr. Pro efekt tam dáme ty kousky, aby když to rozkrojíme potom, tam byly vidět bílý jako kusy. Tak, takhle to nějak je. A teď do toho můžeme zamíchat ten špenát, nebo mangold, pokud budete mít. A jsem to udělal schválně jako na hrubo. Jo, tady máme krásnou bazalku, tak tam taky trošku nasekáme lístků. To klidně přesekněte, že se to bude péct. U té bazalky samozřejmě platí to, že když to porušíte ty lístky, tak ona vám potom zčerná. Jo. Což nám tady nevadí, protože to budeme péct. Tak. No a teď to do toho prostě musíme zapracovat, aby to bylo zelený. Pak to těsto necháme chvilku odpočinout. Nemusíte dlouho, jo, prostě při pokojové teplotě to nechat chvilku odpočinout, aby se to spojilo. Olej, mlíko. Tak. Tak takováhle hmota. Já nevím, ne, jestli se nám to nelíbí, jo, tak to je možný, ale fakt je to dobrý. Věřte mi, tak. Se s tím nebudeme jako crcat. Máme tam špenátek. Necháme to odpočinout. Jo, a troubu máme rozehřátou na 180. Klasika na koláč na 180. Když to uděláte na míň, no, tak to bude trvat díl a vysuší se to. Když to uděláte navíc, tak se to spálí a uvnitř to nebude dobrý, takže tenhle ten recept na 180. To je všechno. Chudáčci, přeci je nevyhodím. Tohle nedělejte, prosím vás. U zeleniny to nevadí, nebo tady u špenátu ne, ale takový přeci to nevyhodím, tak to tam ještě dám. Ne. Opravdu dodržujte recepturu. Já teda nejsem přítelem těch nekonečných, já nevím, jak se ty servery jmenujou, apetit a vaříme chutně a levně a tam se objevují 285 tisíc receptů a každý vypadá dobře. Prosím vás, vaření je práce, hodně práce, nedělejte s blbýma surovinama a neposlouchejte každýho kuchtíka, co vám radí, protože pak ta práce, kterou tomu věnujete, je zbytečná. Ale že byste se nudili, jo, byste se nudili a nutně si potřebovali vybíjet čas tím, že zkoušíte recepty, které potom vyhodíte. Osobně doporučuji vařit podle mě, protože se mnou chybu neuděláte. A jsme připraveni na akci. Těsto je, vypadá tak, jak má vypadat. No, tak možná tam mohlo být trošku víc voleje, ale ne. Už tam nic dávat nebudeme. Tak a teďkon máte dvě možnosti. Ten srnčí hřbet, tu formičku, tak buď to vymažeme, vysypeme,
Akorát tam je takový riziko, že když to potom budete vyklepávat, speciálně tenhle koláč, tenhle se vám to tam může přichytit a vypadá to blbě. Takže já doporučuji to vystlat pečícím papírem, respektive nejlepší je ten pergamenový papír, jo, který je takový jemnější a udrží tam potom tu konturu. Ten my nemáme, máme normální pečící papír. Takže je taková finta, jo. Když ten papír jako zmačkáte do kuličky, takhle, potom roztáhnete, tak on vám trochu líp udrží tu konturu toho pekáče. Tak, takhle to uděláme. Já vím, byla to blbě, ale nic lepšího si s tím dělat nedá. A ten, do toho pekáče samozřejmě, do toho srnčího hřbetu dáme těsto. Troubu máme na 180 předehřátou. Jo. Tak to takhle nějak... Ale ono jako úplně nevadí, když to nebude úplně jako srnčí hřbet, ale tak jako... Tak, rozumíte, tak. No a teď si tu formu vyplníme těstem. To už jako vám nemusím vysvětlat, proč. Já mohu vyprávět vtipy tady. Jo, bolí mě ruka, měl jsem zlomenou ruku a furt to není ono. Takže se mi tou levou rukou trošku hůř drží věci, třeba miska s těstem. Tak. Tak. Takhle ji vyplníme. Je všechno. Tak. No a pak to dáme do trouby. Hele, peče se to zhruba, no tak podívejte se na to, ale odhadl bych nejméně 40 a nejvíce 50 minut. Tak dobře, tak peče se to 45 minut na 180. Prosím vás, při tom pečení nedělejte žádný průzkumný akce, neotvírejte tu troubu, ono se tomu nic nestane. Opravdu těch, no... Dejme tomu těch 45 minut, to tam prostě nechte bejt a věnujte se něčemu jinému, třeba koukání na další recept vaření se mnou nebo tak. No. Tak, jestli to není estetický, ale jinak se to udělat nedá. Aby to bylo estetičtě, já to tady takhle zaplácnu. Já se to snažím zaplácnout tak, aby tam byly vidět kontury toho srdčního hřbetu. Ono to teda nebude úplně jako... to z toho vyndáme, tak to nebude úplně jako srnčí hřbet, ale garantuju vám, že to bude dobrý. Tak. Tak, já to asi pro estetiku trošku ostříhnu. No tak, jako estetiku. Jediná věc té trouby, samozřejmě, a tak to znáte, tak jste hospodyňky, když tam ten papír je moc jako vysoko a strčíte to do trouby, no tak vám to může chytnout, jo. Když se to tam opře o nějaký ten... Nebo nějaký ten žhavej ten. Tak. Tak. Takže z estetických a bezpečnostních důvodů. Takhle to nějak je. Já myslím, že lepší už to nebude. Vidíte, já mám tady ty kousky toho sejra. Tak. Dobrý. Dobrý. Tak. A teď to svěříme troubě. Na těch 45 minut bez průzkumných akcí nic, prostě to tam dáme a necháme to 45 minut péct. Jak, prosím vás, doprostřed. Tak, to je celý. A my jdeme na další recept. Máme 40 minut, teď jsme udělali zhruba půlku tady tím koláčem, tak jdeme na další recept. Jo, tohle to až se udělá, tak to prostě potom vyndáme. Tak, ten srnčí hřbet máme v troubě a pojďme do dalšího receptu. Dneska vaříme vegetariánsky a takovým tím způsobem, že to jako uděláme, strčíme do trouby a jdeme dělat něco jiného. Jak vidíte z ingrediencí, tak maso tady není dneska. Máme tady cuketu. Tři krásné cukety, ty se dostanou celoročně. Pomalu a jistě se blíží doba cuket, tak si naučíme udělat něco z těch cuket. Máme tady vajíčka, tohle je muškátový oříšek nastrouhaný. A sýr ricotta. Sýr ricotta je italský sýr. Asi nejblíže ricotě je tvaroh. Mascarpone je taková sestřička ricotty. Tady je normální ricotta, koupíte to v každém obchodě, vyrábíte ho i čeští výrobci a tak. Cibule, tohle je troška mouky. To je všechno, co budeme potřebovat. Tak začneme věcí, která patří do hrnce, protože tady vidíme, že mi tady zhruba litr vody bublá. Poměrně prudce. Co tam patří do té vody? Překvapivě cibule, kterou
Poloupeme a nakrájíme najemno, jo. Najemno a dáme ji vařit. Nebudeme ji smažit, dáme ji vařit. Potom k ní naházíme, no, když to bude takhle vařit, tak už toho moc neuvařím, protože se mi všechna voda vyvaří. Necháme to povařit společně s cibulkou nakrájený cuketky. Takhle, tu cuketu nemusíte ani tu cibuli úplně najemno, ale přece jenom budeme to potom mixovat totiž, jo. Takže když tam bude nějaká chybička, tak to nevadí, ale no. Tak já nevím, podle mě tu cibulku můžeme udělat najemno, velký rozdíl v tom není, jako v pracnosti. Tak, jak krájet cibuli, vás nebudu učit. To každý umíte, i když teda je zajímavý někdy sledovat, že spousta chlapů to prostě neumí krájet cibuli. To jako, prostě to neumí, prostě se s tím nějak patlají. Já se teda matlám s kulatýma nožema tady ve studiu. No ale tak co bychom si říkali. Sponzoři, kteří dodávají nádobí, prostě mají takovýhle nože. Já si na ně můžu stěžovat, ale náš zákazník, náš pán, ne, to si dělám srandu. Samozřejmě, že většina kuchařů používá nože kulatý, já jsem asi jako výjimka. Když jsem viděl nějakým dílu toho Masterchefa, že Přemek Forejt používal taky ten rovnej nůž jako já. Ne, tak tím se nechci srovnávat s opravdovým šéfkuchařem. Tak, tohle to patří a vařit. Neobvyklé. Neobvyklé, teda mi tam spadl kousek šlupky, tak. Ale patří to vařit. K tomu dáme cuketu. Takhle, na vystlání, samozřejmě cuketky si předtím očistíme, to je jasný. Já si tady ještě udělám, jako nechám si půl cukety stranou, protože si z ní potom uděláme takovou vystýlku do pekáče. Což není nezbytný, ale vypadá to pěkně. Takhle prostě najemno, no tak jako budeme to mixovat, ale aby se to vařilo. Tak necháme to spařit zhruba 5 minut a pak budeme dusit tu cuketu společně s cibulí, dokud to nezměkne. Jo. Opakuju, cuketu si předtím samozřejmě očistíme. Tak, ty se s tím úplně párat nemusíte. Viděli jste, že to půjde do vody a potom do mixéru, takže takhle. Tak teď jen přitopíme, fyzika. Proč přitopíme? Protože do toho házíme studené věci, tak aby se nám to zase rychle přivedlo k varu. Mimochodem, tohle je věc, odkrojím, kterou třeba doporučuju tu fyziku sledovat u smažení řízku. Řízek by neměl jít do příliš chladného oleje, protože nasákne potom ten olej. Jo. Takže řízky dělejte vždycky na menší pánvi. Protože když tam ten řízek dáte, tak on se ten olej schladí. A pak by se vám nasákli. Takže radši dvě malé pánve, než jedna veliká pro čtyři řízky. No, to je okénko fyziky. Tak, ježmar, jsem to nějak zvrtal. Tak tady se opravdu na estetiku nehraje, protože to budeme mixovat. Tak, tohle je jako bezvadný recept, to je jako i koláč slaný, stejně jako ten srnčí hřbet. Zeleninový koláč z cukety. Cukety nikdy není dost, ale tak, hele, zase ty vařící programy jsou takový, že ne vždycky podle mě budete asi vařit, ale můžete se jako inspirovat. Tak, takhle bych to udělal. Tak, jsme udělali jako první, protože to necháme prostě teď vařit. Tak, se podíváme. Jo, no, tu vodu samozřejmě můžete trošku posolit. Není to nezbytný. Nemusíte to vařit ve slaný vodě, jako dejme tomu špagety, jo, to ne. Tak, a teďkon jako ideálně nějakým struhadle, pokud tady nějaký najdu. Tak, a teď se pustíme do přípravy
zbytku té náplně. Tu cuketu si necháme tady, jak jsem říkal, tu půlku, zhruba půlku. Tím vysteleme potom pekáček, jo, nějakou škrabkou nebo nastruhadlem, můžete to udělat samozřejmě nožem, si z toho uděláme tenký plátečky. Ta její sestřička se nám tady s cibulí vaří, taky necháme svýmu osudu, než změknou. Máme si nějakou misku, do který dáme tu rikotu. Tak. Jak jsem říkal, sýr, rikota, vajíčka. Tři vajíčka, neoddělujeme žloutek od bílku, tak jak jsou celý. Tak. Trochu mouky, já nevím, jo. Opravdu 10, 15, 20 gramů, takhle nějak. Trochu si nastrouháme parmezánu. Nebo grana padano. Já používám teda grana padano. Hele, jako trochu, to znamená 20 gramů, 30 gramů, takhle, jestli to máte radši, tak si tam dáme ten sýr. Můžete si dát víc, jo. Jestli asi se opravdu nic moc nestane, když si tam dáme trošku víc. OK, takhle nějakou hrstičku. Takhle. A muškátový oříšek trošku, jo. Pro nastrouhaný, samozřejmě nejlepší čerstvě nastrouhaný, tak špetku, jo, takhle nějak, aby to tam bylo cítit. Tak, to je všechno. A teď si to prostě musíme spojit. Uděláme si z toho takovou hmotu a můžete to dělat vidličkou, vařičkou, to nevím, to je jedno. Samozřejmě, že teď už to jako osolíme. Trochu opepříme. Jo, s tím pepřem opatrně. Oni dneska prodávají všechno možný. Jako různých druhů pepřů. Já jenom upozorňuji, že takový ty je strašně ostrý. S tím opravdu opatrně. Já to moc nekupuji. Já mám radši ty obyčejnější, protože jako neopatrným zacházením s pepřem to jídlo můžete jako přepálit. Jo? Ono, jako já nevím, jestli to máte rádi, ale když z toho jídla pak není cítit nic jiného než ta pálivost, jo, to se týká i chili, tak většinou pak už je celkem jedno, jestli tam dáte krutí nebo vepřový nebo jaký, protože nic jiného než tu pálivost necítíte, takže nějak jako opatrněji. Tak, děláme jakouhle hmotu, možná to trochu přisolíme. Tak, jo, a tady vidíte, že nám tady jede cuketa s cibulí do změknutí. No, samozřejmě ideální je, kdyby ta voda se z toho vypařila a bylo to úplně měkký, ale na to asi nemáte čas ani vy, ani já, ale musí se to rozmixovat, aby to bylo hladký. Jo. To znamená, že chvilku to potrvá. Tak. Takhle máme připravenou tu směs, která s tím půjde do mixeru taky. Jo. Tak, a teď už jako tušíte, že jsme celkem v závěru. Já myslím, že to je tak akorát, jako poduste to. Vezmeme si tuhletu věc, jak se to jmenuje? Mixer, teda ta věc, jako, který se to mixuje. Promiňte za moje názvosloví. Vydáme si z toho tu zeleninu. Dáme to tam. Takhle, samozřejmě ideální stav je ten, pokud se ta voda vyvaří a nalije to tam i s tou vodou, jo. Akorát já to teda úplně nedoporučuju, protože té vody z celé evidentně tady máme hodně. A moc to nedoporučuju, protože se vám taky může jednoduše stát to, že to pak budete strašně řídký, což bych vám úplně nedoporučil. Takže vodu tam můžeme přidat vždycky, ubrat už ji potom můžeme těžko. Takže to takhle uděláme. Tak. Tak. Tak, teď to rozmixujem lehce, no lehce, jako, prostě to rozmixujem. A co to spojí? Samozřejmě tušíte, že k tomu patří potom ta náplň rikotová, kterou jsme si udělali. Tak. Tak.
jako je to tak jako tak trochu vodový. Protože jsme to dělali z cukety, která sama o sobě obsahuje hodně vody. Tak, teď to spojíme a rozmixujeme dohromady, aby se jako spojily ty ingredience, které jsme si udělali. Podívejte, jakováhle krásná hmota, kterou si potom zapečeme. Tak. Ta věc má nějaký bezpečnostní. Jo. Tak. Já nemluvím, protože zve ten mixer, jo, tak. Tak, takhle to myslím je perfektní. Tak, takhle to má být. Tak, takováhle krásná hmota. Tak, teďkon si vymažeme nějaký pekáček, jo. Samozřejmě ideální na tenhle ten recept je používat buď ten srnčí hřbet, který jsme si použili na ten druhý koláč, nebo takový ten silikonovej, protože se to z toho jednoduše vyklopí. My silikonovej nemáme, ten pekáček si samozřejmě něčím vymažeme, máslem. Může to olejem, ale já používám máslo. A to pak zasypeme strouhankou. Ono je to u mě důležité, aby se vám to nepřichytilo. Z čehož já jsem tady trochu nervózní, protože se přiznám, že nevím, jestli to na tom pekáči nějaký teflon nebo něco podobného. Samozřejmě, když budete chytřejší než já, jo, tak to máslo si předem necháte trochu změknout. No, tak já nejsem moc chytrej, to je o mě známý, takže jsem si ho změknout nenechal. O to budu mít pracnější. No tak dobře, ale nikdo nejsme dokonalí. Nebudeme si hrát na to, že dokonalí jsme. Tak, počkejte. Tak, ten pekáč samozřejmě musíme vysypat strouhankou. A můžete něčím jiným. Já používám strouhanku, můžete moukou, ale tak ta strouhanka asi bude jako nejlepší, bych řekl. Tak, samozřejmě strouhanku nejlépe domácí, protože víte, co v tom je. U té strouhanky platí to, že hele, jako nenechte ty rohlíky úplně stvrdnout, ať nejsou půl roku starý, jo, když si to strouháte. To je taková oblíbená mílka, oni třeba na ty řízky, ta strouhanka by se měla používat taková, nejlíp si to udělat na řízky čerstvý a udělat takovou polotvrdý, jako spíš tvrdší než měkčí, ale aby to nebyl úplnej beton. Jo. To je taková drobná rada. Tak. Tohle bychom měli. A to vysypávání samozřejmě umíte. To vás nemusím učit. Tak. Tak. Podle vzhledu té strouhanky vidíte, že to není domácí. Tahle ta je kupovaná, ale to nevadí. Teda nevadí to moc. Tak. To bychom měli. Teď si to nějak zkuste vyložit tady těma plátkama cuketky, jo, takhle nějak. Není to nezbytně nutný samozřejmě, ale když to potom vyklopíte, tak je to takový hezký, no. Ta příroda je prostě bezvadná, že jo, tak prostě je to hezčí, no. Ve smyslu příroda je bezvadná v tom, že příroda nedělá chyby. Chyby dělají lidi při úpravě dokonalých produktů přírody, třeba cukety. Jo? Takže když se vám nějaký jídlo nelíbí, tak to není chyba přírody, ale pana kuchaře. Tak, takhle nějak. Jo? Samozřejmě, že to můžete udělat úplně jako perfektně, ve smyslu, že to je úplně přesně vytvarovaný a vyložený. Když si s tím dáte práci, tak budiš, my to uděláme takhle nějak. Tak, takhle jsme si to vyslali, jak říkal jeden kolega tady ze studia, drobná nepřesnost oku lahodí. Což je pravda, když děláte domácí těstoviny třeba, jo, tak doporučuji, ať už děláte kterýkoliv, jo, nebo noky, jo, tak to krájete nepravidelně, ať to není všechno stejný, protože když ty věci koupíte, třeba jako koláč, slanej nebo sladký, tak jak je to z továrny, tak je to perfektní, že jo? Prostě přesně to ten stroj nakrájí a vytvaruje a tak. Když děláte domácí, tak je dobrý se pochlubit tím, že je to domácí, že to prostě přesně není. Tak,
Tím jsem chtěl trochu omluvit to, že to je, není úplně perfektní. Tak a teď to opatrně nalejeme tu naši hmotu rozmixovanou do připraveného pekáčku. Samozřejmě tomuhle koláči by více slušel ten teflonový, respektive ten silikonový. My tady máme teflonový, ale takhle nějak. Doufám, že takhle nějak. To je všechno. Tak. A je to připravený k zapečení. Samozřejmě tvar pekáče, jak to má finálně vypadat, to nechám čistě na vás. Já jsem to udělal do tohodle. Bude to vlastně trošku tenčí. Kdybyste to dali do toho srnčího hřbetu, tak ten tvar prostě bude jiný, ale receptura je úplně stejná. Tak, já myslím, že teď je čas se podívat, jak jsme na tom s tím předchozím. Plus, minus se můžou vystřídat v troubě, jo. Zase pečeme na 180 stupňů do zlatova. Takže bych teda tipnul zhruba 45 minut nebo tak nějak. Tak, se podívám na ten první průzkumná akce. Jo. Hele, já myslím, že jo, že předchozí akci máme hotovou. Jo. Tak tam dáme zapéct tady tu, jak to říct, cuketová terina možná. Tak. Zase 180 stupňů bez průzkumných akcí. Tak a podíváme se, co nám vyšlo. Já myslím, že to je takhle přesně bezvadný. Bezvadný. Necháme to trošičku odpočinout. Budeme servírovat. Já tenhle ten koláč můžete použít jako hlavní jídlo, můžete to mít jako svačinku. Hele, že to vypadá dobře. Já to nechám chvilku odpočinout, abych se nespál. Máme srnčí hřbet. Dáme to z toho papíru. Hele, ono by teda bylo jako pěkný. Takový rustikální. Samozřejmě přiznat ten tvar toho srnčího hřbetu. A nechat to na tom papíře. No. Myslím si, že jo. Ono to jako za chvilku klesne. Je to kypřící prášek. Jako dobrý, ne? Nebo to můžeme servírovat opačně, jak chcete. Já myslím, že dobrý. Takhle bych to nechal. Jo. Takhle bych to naservíroval. Zkusíme to naříznout. Myslím si, že nikde. Hele. Si s tímhle ostudu neuděláte. Je to... To, co jsme si dělali. Potřebujete mouku, sír, špenát, a trošičku mléka, olej. A je to takovejhle, já nevím, plum cake. Ne, je to sírový dort, sírový koláč. Vidíte, jak je ta dírka, to je potom síru. Jak jsme tam dali ty velký kousky, to je přesně ono. No, tak to je dobrý, ne. Ale můj styl servírování, abych to nedával na talíři, abych to takhle nakrájel, takhle, jak jsem to ukázal, a takhle na tom papíře připečeným bych to dal doprostřed stolu. Nebo jenom s nožem. Ať si každý uřízne, jak velký kus bude chtít. A garantuju vám, jo, jednu věc, po tomhle se vždycky zapráší. Tohle nikdy nevyhodíte. Vždycky to zmizí tak do hodiny, maximálně do dvou. Tak a zhruba po 45 minutách v troubě na 180 bez průzkumných akcí, bez ničeho, vytáhneme cuketový koláč s rikotou. To jsou jako bezvadný ingredience. Jo, takhle to dopadlo. Myslím, že takhle to má být zhruba. Samozřejmě záleží na formě, který to uděláte. Tak teď přijde okamžik pravdy, že se pokusím to vyklopit. Jo. Když by to bylo ve formě na dort, jo, což mě napadlo pozdě, tak bych sem nemusel dělat tyhle průzkumné akce, ale formu na dort tady stejně nemáme. Takže takhle. Já myslím, že OK. Takhle to můžete nechat trochu schladnout a servírovat. Záleží na vás. Tak jo, cuketová terina s rikotou a sýrem. Tenhle ten bezvadný slaný koláč se sýrem a špenátem, to jsme si říkali, takhle to je bezvadný. Dnes jsme si připravili slaný koláč se sýrem a špenátem a cuketovou terinu.
Na slaný koláč se sýrem a špenátem jsme potřebovali 180 gramů hladké mouky, 3 vejce, hrst strouhaného ementálu, hrst sýru grana padano, čerstvý špenát, kypřící prášek do pečiva, 200 ml olivového oleje, 1 decilitr mléka, čerstvou bazalku a sůl. Na cuketovou terinu jsme použili 1 kg cuket, 1 cibuli, 3 vejce, 250 gramů rikoty, 20 gramů sýru grana padano, 20 gramů hladké mouky, máslo, muškátový oříšek, sůl a pepř.